Ahoj, já jsem Dolký, vítám vás u další recenze a tentokrát na dron Phase 2. Jedna z vašich prvních otázek bude, co dokáže napájet 4 motory a jednu maličkou řídící jednotku. Je to 100 mAh baterie. Další vašich otázek bude, k čemu mi bude takhle malej dron. Určitě je to výborná zábava, pokud se s tím naučíte, ztratíte přitom pár nervů jako já, ale když se s tím naučíte, tak se s tím dělají hodně krásný kousky. Dron je taky zároveň skladný a lehký, váží pouhých 12 gramů a velikost je 5 na 5 cm. Dron se nabíjí přes USB kabel, takže si ho bez problémů můžete nabíjet přes externí baterii. Díky své velikosti je dron Phase vhodný používat pouze v prostorách, kde nefouká vítr, takže nějaké haly, kanceláře nebo větší obývák. Dron lze ovládat dvěmi způsoby, a to jak relativním řízením, tak standardním. Ovladač s dronem fungují na frekvenci 2,4 GHz. K tomu, aby vám ovladač fungoval, tak je napájen dvěmi 3A-čkovými bateriemi. Balení také kromě dronu Phase 2 obsahuje náhradní vrtule, kabel na nabíjení a samotný ovladač. Pokud se vám dron Phase 2 líbí, můžete si ho objednat na stránce rcprofi.cz, kde je teď se 46% slevou a tudíž je za nějakých 800.